útoku. Aleksandar Mitrovic měl na hlavě možná rozhodnutí tohle zápasu ještě Harrison Reed. Ještě jednou Mitrovic a jeho poker. Curtis Jones je střel, je stůpek, Diogo Jota, David Raya, nemá gola. Co se děje? Teraz mogou být 2-1. Tady Sharper, McCarter, Sajo Chmati, k Grandfize. K Grandfize de David Raya, Chmati de McCarter. Ty bavíš tu zelo. Açık Ziye, bekledi, Ziye, vurdu, müthiş çıkardı David Raya Marti. Parmaklarıyla attı topu kornere. İki güzel hareket oldu sokuzuncuna. Ali až teď přichází centr na Mitroviče, který prodlužoval šikovně mít za sebe. David Raya konečky prstů vytáhnul. Na to Ayer, Juno Beodáš, és ezt is állítja David Raya. Óriási zicsereket ront el összességében a Brighton. McNeil has it here, this is Damari Gray. Progress halted, Gordon. Arsenal se počíná zase, tam je pozorný střed, Jenomže tady je Aleksandar Mitrovic, skvělý zákrok Davida Raji, teď drží Brentford na jednobrankové ztrátě. Штрафной площади передача и какой сейв! Нескенс Кебано, самый опасный футболист в исполнении.